Tak, dneska si uděláme test stabilizace v poměrně silném porivu větru. Já si musím dát telefon do kapsy. Náprstní tady v zimní bundy. Uvidíte to z pohledu FPV. Já doufám, že nebude moc ten vítr rušit ten zvuk, který teďka budu hovořit a budu to komentovat. Poletím krátkej let. Musím si to hodit proti větru, protože po větru to je nereagovatelné. A vy uvidíte v podstatě, jak se letadlo chová. Mám opravdu stabilizaci na maximální hodnotě, takže jsem zvědav, jak si s tím beta poradí. No a doufejme, že to letadlo ustojí. Opravdu dneska vítr, se ještě musím podívat, kolik je nárazový vítr, ale je to opravdu dost silný. A s letadlem to bude, myslím, pěkně mávat. Zrovna teďka začalo silně foukat. Motor je aktivován. Ale na malém kousku to vyzkoušíme. Tak okamžitě jsem hned vystoupal. Po větru poletím bez motoru skoro. A nemůžu to vůbec zvednout. Až teď jsem to trošku zvedl. Teďka odlétám ve větším, teď jedu po větru. Musím přitahovat výškovku. A buch. A právě jsem havaroval, nebo respektive proti větru jsem to zastavil a šel jsem k zemi, takže v takovémhle větru v podstatě je potřeba lítat jenom na velmi krátkou vzdálenost, jinak hrozí, že letadlo rozbijete. No a tady toto bylo takové měkčí přistání, kdy se povysunuli maximálně křídla. No, povysunuli se trochu víc. Tak, ale nic vážného se nestalo. Teďka při ním přenosu vlastně křídla znova uchycuju, co se vypojilo, tak akorát poziční osvětlení, což je v podstatě detail. Samozřejmě se katapultoval pilot, což se dalo očekávat. Takže teď mě ani kabinka moc držet už nebude. Ta se musí navrátit zpátky. Takže viděli jste, že let v tomhle větru. Aha. Tak. Měl jsem malou výšku na to, abych mohl bez problémů letět. Jinak by to asi problém nebyl. Kabinku tam snad ani dávat nebudu, protože se mě celkově kabinka pohnula a nedrží magnet, nebo respektive musel bych kabinku navrátit zpátky. Trošku na sílu, ale možná, že to půjde. I vytáhnout zpátky, ano, už se mě to daří. Tak. Takže let v takovýchto podmínkách je opravdu hodně obtížný, i ze stabilizací. Tak, kabinka už drží, nebo nedrží? Tak, kabinka už zase drží. Tak zkusíme ten let ještě jednou, krátkej let. Přičemž osvětlení teďka není to důležité. Máme tady velký prostor na louce, což je výborné. Tak. Můžeme si zkusit hodit znova letadlo, ale myslím, že dlouhýho trvání ten let asi mít nebude.
proti větru je to paráda. Ano, je potřeba si hnedka nastoupat. Po větru ubrat plyn, přitahovat a už zatáčet. Tak, maximální možná stabilizace je zapnutá teďka. Teď se snažím letět proti větru. Letadlo stojí v podstatě na místě. A zkusím vypnout motor. A letadlo dokonce i letí proti tomu silnému větru, je to jak na svahu, což je velmi zajímavý poznání. Teď se snažím zatočit. Ano, a měl jsem obrovský štěstí, ani nevím, jak jsem to na tu dálku vybral, ale teď už vlastně letím jakoby taky po větru, proto jsem tu výšku nabral, ale jestli to bylo vidět na FPVčku, tak jsem letěl úplně těsně nad zemí. Tak je potřeba trošku nabrat výšku, už mě unáší vítr v té výšce, to je šílený. Ale musím říct, že ta stabilizace jako něco málo pomáhá i při tom lehkém letadle, protože mám to teďka jednodušší nařízení. Nejhorší jsou ty otáčky proti větru, teda jako otáčka na tuto stranu je bez problémů, jo, tady krásně kroužím, musím přitahovat, letím po větru, musím přitahovat, natočím se proti větru, stále přitahuju a v této chvíli už přitahovat nemusím, zvýším výkon a už zase se snažím proti tomu větru letět. Dokonce chvilku můžu i pustit vysílačku a to letadlo se snaží s tím větrem bojovat, teď mám tu stabilizaci opravdu naplno. A zase, pokud není poryv, tak aj docela slušně zatočím, po větru můžu ubrat, musím samozřejmě přitahovat, už jdu skoro do skoro maximálních výchylek, co se týče na vysílačce, protože to mám hodně hodné kolem neutrálu, ale vidíte, že i tady v tom větru se nakonec dá kolem sebe opatrně poletovat, ale musíte mít opravdu dobře nastavenou vysílačku a mít tu stabilizaci. Teď jsem překročil rychlost 61, tak já už ještě udělám jedno kolečko na druhou stranu a přistaneme. Viděli jste i havárii křivým přenosu, nic vážného se však nestalo, tak a já teďka zkusím přistát. Tak nějak proti sobě. Výborný je, že teďka to letadlo na přistání jde úplně nádherně. Tak to bylo vycházkový. A tím bych dnešní záznam ukončil. Protože to skutečně jako byl jenom krátký test. Ano, ale v takovém větru bez stabilizace bych rozhodně nedoporučoval létat.